Vážení, možná budoucí kupující. Dnes bych vám ráda představila byt, který je tak trochu mimořádný. Má totiž dar přizpůsobit se v podstatě každému stylu bydlení. Tento byt se zdá na první pohled docela obyčejný. Má klasickou obytnou kuchyň s běžnou kuchyňskou linkou a vestavnou spíží. Je zde i klasický obytný pokoj, kde jsou klasická plastová okna. A zde je opět klasické, ale velmi dobře udržované umakartové jádro, které má sprchu a toaletu. A za koupelnou je schovaná malá šatna. Dosud tedy nic mimořádného. Až na tyto dveře, které zcela změní charakter celého bytu. Tato místnost navíc totiž nabízí nespočet variant budoucího bydlení a dokáže splnit všechna přání. Například není problém byt ihned beze změny a bez úprav obývat. Tuto místnost pak ideálně můžete využít jako centrální šatnu a úložný prostor. Zbavíte se tak skříní a máte obytný prostor jenom pro sebe. Nebo naopak, potřebuje někdo z vaší rodiny soukromí? Jasně, zde může být pracovna a třeba i příležitostné spaní pro návštěvy. Zrovna tak zde může být spací kout, ale zde bych doporučila vyřešit dostatečné odvětrání. Nebo potřebujete dětský pokojík? Dělící zeď není nosná, takže není problémy posunout. Okno do pokoje pak můžete vyřešit třeba i takto netradičním způsobem. Pokud se rozhodnete pro kompletní rekonstrukci bytu, mám pro vás také hned několik zajímavých nápadů. Spolu s novou koupelnou si můžete například zvětšit obytnou kuchyň nebo naopak provzduštit vstupní část bytu. A co tato koupelna s kuchyňským koutem a samostatnou ložnicí? Ano, i toto je možné řešení bytu. Pokud potřebujete, můžete zde mít i 3 samostatné pokoje. Všechny návrhy vám budou samozřejmě k dispozici. A to stále ještě není vše. Hned naproti bytu je další komora, vedle je velká sušárna prádla a do sklepa se dostanete výtahem. Před bytem je uzavřená chodba s dobrými sousedy a z okna bytu je výhled rovnou na zahradu mateřské školky. Základní škola i četné obchody jsou rovněž na dohled. Co víc, snad jen, že dům má nové stoupačky, je postupně revitalizován a brzy bude zateplen. Prostě paráda. Tak přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, kde můžete bydlet.